Hokejová Mladá Boleslav je opět extraligová. Poslední utkání s Chomutovem si nenechali ujít 4000 diváků. O výsledek tady už ani nešlo. Všichni se těšili na závěrečné oslavy. Zpívající a tančící hráči, kustodi v parukách, šampaňské tekoucí proudem, nadšení fanoušci. To vše bylo k vidění po závěrečné siréně. Fantastický, protože po těch dvou těžkých letech jsme se vrátili tam, kam jsme chtěli a určitě to je super, lidi mají radost, my máme taky radost, takže parádní pocity. Kdybyste se mě zeptali před hodinou, tak ty pocity stály za houby, ale vzhledem tomu, že už jsem si zase dal trošku pivo, nějaký rum, nějaký šampaňský, takže už jsou pocity zase dobrý. Výborný pocity, my jsme vlastně už často oslavili po té cestě z Olomouce, ale teďka prostě jsme si to naplno ještě užili s vlastníma fanouškama, takže... Něco neskutečného. Fanoušci byli úžasní celou sezónu, žili se svým klubem a do extraligy ho dotlačili. Můžu mluvit i do toho. Tak se na to koukněte, co je tady jako, jo, co je tady před náma. Já si myslím, že to je úplně super. Pojďte se. Já budu fandit jenom. Já si myslím, že to je úplně výborný a je to krásný pocit. Je to krásný pocit a medický. Ty extralize budeme a my do té extraligy potřebujeme. Chápete to? My do těch extraligy patříme a budeme tam. A vidíte to, tohleto mě k tomu dohnalo. Vidíte to. A koukejte na ten stadion, jak je to krásný. Vidíte to, my do těch extraligy patříme. Máme hrát nějakou první ligu? Ne. My nějakou Slávy i Spartu pošleme někam. My budeme tak si myslím půlce tabulky, nějak tak 8., 7. místo. Si myslím, že to je. Koukejte se na to, dejte tam ten záběr nějaký. Vidíte to, koukejte na to. Dva roky jsme o to bojovali, když jsme spadli, tak tady byla v podstatě strašná bída, protože 4 roky jsme bojovali na dně, pak se spadlo a tohle je pro nás strašné povzbuzení a myslím, že zase začneme fandit a extraliga volá. S návratem do extraligy se opět začalo mluvit o tom, zda Mladá Boleslav zůstane bruslavským klubem. U nás panuje v podstatě, že chceme být bruslavský kluby. Chceme být bruslaři, protože je to zkrátka tradice. Všichni vědí, že Boleslav bude hrát v extralize důstojnější roli. Důležité je také, že na samotných hráčích je znát, jak mají tento klub v srdci.